Večer, já bych měl takovou dvou otázku. A z první strany, jelikož se pověděte za keynesiánce, tak bych si chtěl to, co říkáte na to, že vlastně keynesiánská teorie doporučuje v situaci té hospodářské krize naopak jakoby snížit daně a zvýšit veřejné výdaje, když to říkáme to opačné. A z druhé strany ještě, když se prohlasuje za zastánce New Deal, tak co si myslíte o tom, že jakoby New Deal prakticky nedokázal vytáhnout americkou ekonomiku z deprese? Děkuji. Já jsem kdysi četl, a teď mě to promiňte, není to analogie, projev Adolfa Hitlera, když vyhlašoval válku Spojeným státům. Bylo to v roce 1941, tuším 11. prosince. A on dokazoval na konkrétních číslech, že Roosevelt nedokázal překonat ekonomickou krizi a že New Deal byl neúspěšný. Promiňte, byl to pokus o bonmot, protože vás opravdu nesrovnávám s Adolfem Hitlerem, jenom jsem si náhodou vzpomněl na toto jeho vystoupení před Říšským sněmem. Nicméně, abych se vrátil ke Keynesovi. Zaprvé, když teď čtete komentáře třeba Paula Krugmana a mnoha dalších, včetně nositelů Nobelovy ceny za ekonomii, tak oni možná až trochu příliš radikálně tvrdí, že neoliberální teorie ztroskotala právě díky té současné ekonomické krizi a že dochází k návratu keynesianství. Ale já si z Keynese odnáším jednu myšlenku a jednu větu, která se netýká daňové zátěže. Mimochodem, kdybyste byl vyznavačem Lafferovy křivky, tak právě daňová zátěž ve Švédsku, ale i v jiných zemích, vezměte si marginální zdanění příjmů. Ve Švédsku je 60%, ale v Británii 56%, ve Francii 53%, ve Spojených státech 47%, u nás 15%. Jo? Prosím, srovnejte si tato čísla. Tak abych se vrátil k věci, tak Keynes má moudrou větu, která zní. V době hospodářské krize má být rozpočet deficitní, v době konjunktury má být rozpočet přebytkový. Ti, kdo se vydávají za keynesiance, občas četli jenom první polovinu této věty a zapomněli na druhou. A v době ekonomické konjunktury, kdy hrubý domácí produkt vzdor všem výhradám k jeho definici, které jsem vám řekl, rostl o 6%, nesmyslně zadlužovali tuto zemi, třeba že měli směřovat k přebytkovému rozpočtu. Víte, ona základní Keynesova rovnice, saving equals investment, jo, je v podstatě totožná s tou protestantskou etikou Maxe Webera, kterou jsem tady citoval. Šetři a investuji. Ale Keynes má také dvě základní kategorie, které jistě znáte. Propensity to invest, propensity to consume. A toto jsou spojité nádoby. Vy nemůžete dělat současně jedno i druhé. Teď jsem mluvil s čínským velvyslancem a ten mě říkal, podíl investic na HDP v Číně je 70%. Ne, že bych vám doporučoval čínský model, chraň Bůh. A je-li u nás těch 10%, jak jsem zmínil, přemýšlejme společně o tom, zda nejenom čínská, ale i indická nebo brazilská ekonomika nemají daleko úspěšnější tempo ekonomického růstu než euroamerická civilizace, právě proto, že nejsou tak přežraní, že si nežijí nad poměry a že nemají tak populistické politiky, kteří se snaží tu prestižní spotřebu, o které už jsem mluvil v souvislosti s Veblenovou teorií, neustále zvyšovat, aby dostali voličské hlasy.